Od října se opět pravidelně schází dětské zastupitelstvo Litoměřic. Obdoba samosprávního orgánu města, kterou tvoří žáci a studenti litoměřických základních a středních škol, působí pod hlavičkou zdravého města Litoměřice. Jedním z jeho cílů je snaha o maximální zapojení veřejnosti do rozhodování o dění ve městě, a to napříč generacemi. A právě vliv mladší generace na život v Litoměřicích je dlouhodobým úkolem dětského zastupitelstva. Jeho fungování má na starosti středisko ekologické výchovy Sever. Podařilo se nám vlastně sehnat nové účastníky, protože vždycky dochází k nějaké generační obměně, zejména u středoškoláků, kteří potom odcházejí na vysoké školy. Teďka máme vlastně obsaženy hlavně základní školy, byť to nejsou úplně všechny, a dvě střední školy. Dětské zastupitelstvo se schází teďka každé úterý tady na středisku ekologické výchovy Sever a rozjelo v podstatě teďka tři takové pilotní kampaně. Jedna z nich je dlouhodobá spolupráce s Litoměřickou knihovnou, další je zapojení do pražského projektu, který má za úkol vlastně začlenit handicapované děti do takových neformálních skupin, jako je právě Litoměřické dětské zastupitelstvo. A v podstatě to třetí je snaha o vybudování workoutového hřiště v prostorách Střeleckého ostrova. V minulosti se dětské zastupitelstvo zabývalo například protikuřáckou kampaní. Nyní tedy stojí v popředí jeho zájmu volnočasové aktivity na Střeleckém ostrově. Možnou podobu street workout hřiště představili zastupitelstvu v grafickém návrhu Karel Peka a Jan Rýpár. Chtěl bych jako se podílet jako na nějaké činnosti, jako událostí města, a nejen událostí, ale projektů, a třeba teďka jako nedávno tady přišel nápad jako s něčím jako, že volném prostranství na Střeleckém ostrově. No takže se vlastně můžeme podílet na tom, vymyslet, co tam chceme, na tom volném místě.